Combinazione appunto del centro di No jo, ale... I vy, zůstaňte tak stát, počkejte na Honze, já vás vyfotím pod tím. No, to mám jít ještě blíž k tomu, Ani. Kousek můžete, jenom počkejte na Honze. No. Jo, tvoj Honza, Honza přijde, a jak čekejte. On to telefon. Thank you.
jsme, a ona tam je to hezky motivuje, že to je woke up. Actually, it was my